přiznám se, že už z hlavy nevím, kolikátý ročník Fóra zdravého města se ve Štětí koná, ale troufám si tvrdit, že už je to tradiční akce. Kvalita bydlení, komunální služby a občanská vybavenost, kriminalita, veřejný pořádek a činnost městské policie nebo sociální služby, zdravotní péče a život seniorů. Nejenom na tyto oblasti se zaměřilo Fórum zdravého města ve Štětí. Zdravá města jsou mezinárodní program, který funguje už 25 let v Česku, a součástí toho je setkávání s veřejností a diskuze o tom, co by lidé chtěli vylepšit ve městě. Někdy to bývá i v městských částech Prahy například, takže nejsou to pouze města, mohou to být i malé obce. Štětí má v tomto historii, takže jsme rádi, že se tady opakuje pravidelně toto setkávání. Náměty na zlepšení života ve městě mohou lidé sdělit buďto na Fóru zdravého města nebo pomocí veřejné ankety. Město Štětí je členem Asociace národní sítě zdravých měst České republiky od roku 2003. Myslím, že řada těch témat se stává mnohem konkrétnější, že třeba ze začátku bylo obecně definováno, že problém s bezpečností, ze včerejška už vyšel konkrétní podnět, že by se měl navýšit počet strážníků městské policie a policistů státních, takže to jsou už třeba mnohem konkrétnější záměry, na kterých se dá pracovat. Lidé, kteří na Fórum zdravého města Štětí dorazili, mohli o problémech diskutovat a zároveň hledat řešení spolu s vedením města. Jako doprovodný program byla připravená tombola a fair trade občerstvení. Na každém tom setkání se vymyslí dobrá, řekl bych, sestava nápadů a námětů, které se potom ještě ověří anketou s dalšími obyvateli, protože tady možná bude 80 lidí, ale ve Štětí je samozřejmě lidí mnohem více. No a potom se vlastně na základě té ankety řekne, tak tohle to nám vyšlo a budeme se tím zabývat. Samozřejmě není to povinnost se tím zabývat, o tom rozhodne zastupitelstvo, ale většinou to bývá tak, že to bude jako dobrý podnět pro další záležitosti, a za rok se opět schází obyvatelé a říkají si, co se povedlo, co se nepovedlo, takže radnice tímto způsobem komunikuje s veřejností. Projekt Štětí zdravé město je základním dokumentem pro aktivity města v mezinárodním projektu Zdravé město a mezinárodním programu Místní agenda 21. Tyto programy probíhají za podpory Evropské unie pod záštitou Organizace spojených národů a Světové zdravotní organizace. Fórum zdravého města se koná jednou za rok. Příští setkání se tedy bude konat až v roce 2019, opět na podzim. Pro kabelovou televizi Štětí Renáta Valešová.